Zdravím u dalšího dílu hry Pokémon Red version. Tentokrát si pamatuju, jaký je to díl. Jo, je to 21, že jo? No, tak vy mě asi, no slyšíte mě, ale já nevím, jestli vůbec víte. Jo, a tvoje žuby mi dostali ty M4. A to naučím našeho Drillhorna místo PSN stygu. Tak díky. Udělej strength. Nidokingu. Vezmeme si. Rare candy, skvělý. To je na blbost, já chci doprosajtnout tohle a to ne. Ale tak, dobrý. Vyšetřit Pokémony a půjdeme dál v našem příběhu. Půjdeme nejdřív sem. Já vím, hodně to blbě kombinuju, že by to mělo být správně jinak, ale vzhledem k tomu tohle dáme. Držíme se. Skvěle. Výborně, tyjo. Z toho exekutora mám fakt radost. To jsem rád, že mám takhle dobrýho Pokémona v partě. Jestli se vám nelíbí, tak mi to napište do komentů, ale mně se teda líbí a máte smůlu, jestli ho chcete pryč. Tohle vám teda nedám na výběr. Tohle a ještě tohle. Jo. Krutě. Ještě nový level k tomu. Bezvadný. Tak, vidíme tam dalšího Pokémona, třeba tebe Blastoise. No a surf, když seš tady jen tak krátce, stejně za chvilku budeš mít nový level. Je to máš jedno úplně. No vidíš, to říkám. Parka 9, ty tady budeš trošku díl, takže u tebe nevím, hele. Arko 9, ještě tady zůstaň. Super potom tebe, protože až už méně životů. Tebe se mi moc nepovede dobře spálit, ale rád bych. Žnusák. Podělal, kámo. Hodně podělal. Strength dělej. Dobře. A jdu vyšetřit Pokémony. Mám takovou dobrou strategii totiž. Všechny ty trenéři na pravé straně jsem si vynechal kvůli jednomu Pokémonovi, který ho chytnem. Ale na to, aby jsme ho chytnali, tak potřebujeme TM surf. Tak potřebujeme, aby jsme mohli používat surf. Nemůžeme používat surf, až když porazíme místního Gimlandra, Kogu. Tak to musíme porazit. Krucinál. To nemůžeš porazit, Growlithe. Zase musíme jít zpátky. A mimochodem jsem chtěla ještě dodat, že v tomhle stadionu, teďka jsem z něho momentálně pryč, ale to nevadí, tam stejně zase budu, že jsou tam neviditelné zdi a že přes ně se musíme dostat. Vidíte, ty zdi, jde to poznat úplně primitivně. Pokud máte mozeček na úrovni mého, tak to poznáte. Kruci, hnusnej. Dobrý, tak Beardové, line. On už je tady poslední. No tak dobře, tak jdeme zase na zpátek. Sakra. Tak. Dobrý, takže první bude Arkana. No. Bude to od nejlepšího efektivu po nejhorší efektiv. Čili první půjde Growlithe, protože tady má mizivé efekty, druhý jde Pidgeot a potom jde Execute Thor, který tady má skvělé efekty. Takže na tebe budu tě pálit. No, je to docela dobré, ale zatím není to tak hrozný. Wow, já docela killuju. Nemůžu se do něho trefit. Bite, kousnem tě. Jsme dole. Nevadí.
Dorovnáme tě Wingatekem. Pokud se trefíme, sakra. Sakra, tref se. Ty voho, tak s něho se stává silný protivník. Tak už ne. Koko, neskvěle. Výborná práce, takže zvýšil s nám obranu a dal s nám odznak, už nevím jaký, co už můžeme používat, to se nám bude hodit, a TM6 Toxic, skvěle, děkuju. No to by byla mrtě strategie dát exekutorovi Toxic, potom hned ten a ten. No. To už by bylo spíš na Wi-Fi zápasy. Dobrý, ale já nechci. No, dobrý, tak si jdeme chytit dalšího. Našeho Pokémona do party. Dalšího. Jo. Těším. Jak budu trénovat zase. Luxi, běž pryč. Tebe teďka nepotřebuju. Potřebuju. Krucinál jsem nedomyslel. Potřebuju. Co třeba nepotřebuju? Tebe potřebuju. Tebe asi taky. Tebe taky potřebuju. Tebe nepotřebuju. A tebe na chvilku nepotřebuju. A totiž teďka ujdeme docela dost daleko a ještě potřebujeme nějaký Pokémony na trénování, takže já jsem se vybral akorát. Skvěle. Tak a za chvilku budeme mít plnou partu. Ještě jeden poslední Pokémon nám zbývá. A to chytneme v tomhle díle. Doufám teda. Aspoň, protože měli bychom ho chytnout. Teoreticky by to mělo být. Když tak ho chytneme až v příštím díle. Nic se neděje. Surf. Tady je jeden trenér, takže si ho vychutnáme. S Birdovem. Ten to zvládne. Třeba tohle. Hlavně ho dej, prosím tě. Chci nějak ponižovat, ale. Tak, a tady si chytneme našeho Pokémon do party. Je to elektrický týpek. A doufám, že tady někde bude. Ne, ty to nejsi Pikachu. Už bych si mohl dávno chytnout. Taky ne. Fuj, doufám, že to tady někde potkám. Je docela takovej zvláštní a neobvyklej. Fly na tebe, něco silného, to chce. Tak drille. Ne, ty to taky nejseš. Jdeš dobrý, Jo, mám ho. Uj. Tak a je to Elektrabas. Skvělý Pokémon. Ne. Jo, máme Elektrabaze. Skvělý. Sakra, jako mu dám přezdívku, tak počkejte, já to najdu na netu. Tak a už vím, jaký mu dám jméno. Fajn, se mi to povede. Takže je to Thunder. Pardon. Thunder Arm. Jo. Moc dobrý útoky nemá, ale nevadí. Tak a my jdeme zpátky, protože jsem se podíváme až někdy příště. Jsem šel jenom kvůli našemu Pokémonovi do party. Ani moc velkou práci si nedám si o tréninkem, takže je to celkem takový bezstarostný Pokémon. No a my půjdeme sem teda v tom případě. A ještě to vyřešíme s tím ospalým Snorlaxem. Rovna se nám to hodí, máme pár minut do konce. Tak, snad máme ještě píšťalku. No, spíšte, že ne. Jo, máme. Teda, mohu použít těsně předtím. Začal být naštvaný, jo. To teda nechutně hnusný Pokémon. Tak, a stačí snad jenom pár těch Ultra Ballů a bude náš. Jo, máme Snorlaxe. Takže skvělý. Já jdu k nejbližšímu Pokéstředisku a vezmu si moje Pokémony. No, máme ještě čas, to bych tak mohl stihnout. Počkejte ještě, už tu udělám jednu věcičku.
tohle seberem. Jenom TM16, to je payday, nebo tak nějak. To je, že ukradnete Pokémonovi nějakou cennost a potom za to vytěžíte víc peněz po zápasu, jak to máte. Počkat, a do Porsightnu tebe a beru tebe a tebe. Tak super. Healnu a jdu. A já se vám musím rozloučit, takže zdar, doufám, že se vám líbil náš nový Pokémon, který v příštím díle potrénujeme, já se těším na jeho trénink, protože ho mám strašně moc rád. Tak nic, já už se s vámi musím rozloučit, tak zdar.